Aha, já chci říct, pro začátek videa, že já neznám všechny z té Barbie a ty a chybí mi dvě postavičky. Takže omlouvám se, ale já je příště seženu jednu a budu točit s dvěma. A možná budu točit s těch třema. Tak jdeme na to. Ale ne. Tady kočičková zase zasahuje. Co budeme dělat? Hihi, mám další drahoka. Ale to není jasný. Ne, Barbie. Doufám, že mě nedožene. Teď ti dám odvetu. Počkejte. A teď ti dám odvetu. Hodina je, že ji nevidíte. Kotíš. A teď ti dám odvetu. Au, a další. A další. Konečně jsem ji porazila. Tak to neumím teď. Ani hvězdy neumí projít. Prej ani hvězdy. Někdo neumí. Víte, já se čím dám plášť. Můžu? Jak se vám to líbilo video? Počkejte, já si k sobě vezmu brýle. No, teď to Aha, já jsem Barbie. Asi to teď přeberu za Janu, protože jsem musela odskočit. Tak doufám, že se vám video líbilo. A dejte like, odběr, komentář a čus, čus, čus. Tady nějaké musím dát. Hmm.
Wie das ist doch nur. Ah! Genau. Da ist Diskussion.